Hej, na fotky tady všechno, prosím. Jo? Všechno ty od těch matí pošli. Nebo těch tyko. Nafoj mi to. Nebo to nafoj. A je mi nafoj. Natáčeš? Mhm. A to mi nejde potom. My to vypadáme to na dýnivíčko. Bude lepší, jo? No, tam můžeš. Tohle je žala, ty mi táčí. Tak já. No, to bych je tady. Já to bych je tady.